Spojení amerického fotbalu a MMA jste v touchdownu už viděli. Na trénink s Carlosem Vémolou vzpomíná Lukáš Bencalik z Prague Lions dodnes. Tentokrát si obránce pražského týmu vyzkoušel sport i z lehčí váhové kategorie. Na projížďku přes sklády a kameny ho vzal olympijský vítěz v závodech horských kol Jaroslav Kulhavý. Určitě to bylo pro mě lehčí, bych řekl, lehčí. Rozhodně jsem, nejsem tak zničený jako potom Carlosovi. Ale taky jsem si to užil, byla to sranda. Na to, jak kolo moc nemusím, opravdě, tak mě to bavilo. Přece jenom to kolo od Jardy váží 0-0 nic a když si na to člověk trošku zvykne a dostane se do toho, tak se na tom jezdí poměrně dobře. Na to, že dlouhou dobu nejezdí, ale ještě musel jít na mým kole, v mých botech opičí své větší, tak to zvládnu a tak to zvládnu super, ale je to přesně ono, jakmile člověk něco nedělá, zkouší to poprvé, tak je úplně špatný na začátku a postupem času při dalším a dalším pokusu se zlepšuje. Na oplátku šel pak Jaroslav Kulhavý do plné výstroje na tréninku Lions, kde do něj Lukáš dostával základy hry na pozici wide receivera. Já si myslím, že super, byl jsem tady sice chvíli, ale co jsme si tady jakoby ukázali, hodili, tak to bylo pěkný a musím říct, že se mi to líbilo, takže ještě se tady podíváme, jak kluci trénují a určitě bych rád viděl nějaký zápas. Jsme si pro Jardu připravili jenom nějaký jednoduchý ukázky, aby si vyzkoušel, jaký to je chytit míč, jaký je to ho hodit, případně si něco zaběhnout. Já si myslím, že kdyby potrénoval, tak asi na to receivera bychom mu dokázali dělat třeba nějaký backup, jako rozhodně.